Vítám vás na kanále Sparta for Fans. V dnešním analysty porce podíváme na zápas Rakova se Slaví a ukážeme si spoustu věcí, které by mohla Sparta přijmout za své. Pojďme rovnou na to. První akce hned, na kterou se podíváme, je ten gól Rakova. Tady máme hráče s míčem, to je Lopez, který následně jí dá gól a musíme vyzvihnout jeho individuální kvalitu. Prostě tady si přejde přes Oskara a půjde do středu hřiště. To samý dělá náš Daněk, já ho za to vždycky chválím, takže tady chválím i Lopéze. Koho aspoň v tuto chvíli pochválím, je Olejnka, který se vrací zpátky do obrany. Protože tady už má nabíhajícího hráče. To je v pořádku, tohle je dobrý, jo. Z pohledu Slávy si myslím v pohodě. Horší je, jak to Olejnka pak odbrání, to už je hodně zlý. Tak se teda pokračuje. Hráč Lopez, jak jsme si řekli, jde do středu. Olajinka už ho tady vlastně křižuje, jenže Lopez udělá jednoduchou prostě přehazovačku zleva doprava, zprava doleva. Posune si ten míč takhle kolem toho Olajinky, pošle Olajinku na párek, výsledku až někam možná do Krakova a pálí na bránu. Podíváme se na tu střelu. Olajinka už je mimo tady, jo, prostě ten už nemá nárok, je tady spousta prostoru kolem a hráč Lopez to obstřelí takhle za k tyčce. Takže výborná individuální kvalita. Tohle je jediný rozdíl asi mezi Lopezem a Daňkem, že ten Lopez má asi tu střelu ještě lepší, ale nebojte se, to nějak vypiluje a bude stejně uchvatný, jako je Lopez. Takže krásný gól, výborně, Olejnka, příšerný bránění, katastrofa, ač úmysl na začátku byl dobrý. Teď si ukážeme jinou věc a to je pressing Rakova, který si myslím, že by Sparta si rozhodně mohla přijmout za svůj. Tady máme hráče Slávie, který jedinou svojí možností má nahrávkou tady. A proč tu jedinou možnost má? Protože tenhle presuje, tenhle ho presuje, takže tady už je to 2v1, tady je to zavřený, tady je to zavřený a tady je to zavřený taky. Skvěle. Výborně, Rakov, tohle je prostě super. Oni ten míč získají, na to se podíváme hned tady. Oni ten míč získají a vlastně tenhle ten hráč označený má teď možnost s tím něco udělat. To, co on udělá, je skvělý, protože on to hned z jedničky, jak ten míč získá, pošle mezi ně dva. Takže oni vůbec nemají šanci jakkoliv reagovat. Tenhle ten player, kterýho máme tady, tak ten prostě si ten míč vezme a půjde s ním takhle jako podél. Ten už to trochu zprasí, protože ho bude následovat hráč Slávie tenhle. Jo, a ten ho vytlačí jakoby sem ven a on získá i ten míč, ale odrazí ho zase zpátky. Si ukážeme tady. Zase zpátky k tomuhle playerovi, který tady má hromadu prostoru. Hromadu, protože oni se všichni nasunuli k tomu středu a má spoustu času na to s tím něco vymyslet, něco s tím udělat. To, co on udělá, je samozřejmě to nejlepší řešení, že bude teda jako centrovat. Ale všimněme si hráče tady. Tohle je opět Lopez. Opět Lopez číhající vzadu a špatně Plavšič, katastrofa. Plavšič místo toho, aby se ho tak nějak držel, nebo třeba aspoň tenhle, nevím, co tady tyhle ty dva dělají, tak on se ještě začne stahovat vlastně dozadu, tím ho ještě víc uvolní tohohle hráče a on se dostane k zakončení. Bude pálit z jedničky, evidentně si věří frajer, nicméně trefí, myslím, tady tohohle bránícího hráče. Jo, toho trefí, ale koukejte prostě, kolik prostoru za tu chvilku on tam získá, jo, hromadu. Plavšič ten tady úplně k ničemu, tenhle borec taky k ničemu. Špatně, nicméně tím to nekončí, jo. Oni teda napálí toho obránce, míč se odráží, myslím, směrem někam sem a ta akce pokračuje, že hráč Slávie má míč, ale okamžitě je presován, okamžitě je napadán a tady už je druhý. Tady už to zavírá další, tudíž tenhle už je kaputos a oni ten míč získají, skončí to v autu a oni mají zase balón. Skvěle, výborný prostě, takhle kdyby to hrála Sparta, jsem nadšený, tohle je skvělý pressing, moc se mi to líbí. Další akcička, na kterou se podíváme, je
je tato roh. Roh na krátko a opět v akci plavšič. Tady máme hráče, který zahrává vlastně roh na krátko. Pošle ho sem. Plavšič je tady a tady je hráč Slávie. Oni naprosto prostě to nepoberou, co se tady teď stane. Oni si naběhnou oba dva do tohohle hráče. Tohle nechají zase jako volnýho, který prostě se může stáhnout sem. To se stane, on dostane tu přihrávku, teď oni dva zase pro změnu běžej za ním a uvolněj tohodle, opět ho zase nechají volnýho. Tudíž tenhle ten player, to je zase ten Lopez, myslím, jednoduše prostě zpátky to pošle a máme tu Porce, který získá balon. Teď zase všichni slávisti otočej, běžej proti té sedmičce. Ten velice dobře, velice zkušeně naznačí, že teda jako asi teda bude střílet. Plavšič vyskočí, proletí za olajinkou na párek do Krakova a tenhle ten frajer prostě si běží po tady do vápna, do volné šance. Získá to, pojďte kolik tu má prostoru, jo. A vlastně bude centrovat, prostě to tam švihne. Udělá to dobře, protože to nacentruje na tu vzdálenější tyč, kde je tenhle ten hráč úplně volnej. A ten se dostane i hlavičce, bohužel přestřelí, takže Rakov nezíská z této šance gól, což je si myslím velká škoda, protože tohle to zahráli skvěle. A tady můžete vidět opět vlastně Plavšiče, který je úplně už mimo akci a vůbec to nedává. Gól Slávie, podíváme se na gól Slávie. Tady Plavšiče můžeme asi pochválit, protože našel průnikem, když si obešel tohohle hráče, našel průnikem vlastně úplně volného Holeše, tady to hrozně špatně brání ten Rakov, který tam má asi 6 hráčů ve středu úplně zbytečně. Ve výsledku ten Plavšič mohl možná to poslat i tady, dostal by do větší šance tohohle týpka, ale vlastně dopadne to pro Slávii nejlíp jak může, protože Holeš, který je tady u balónu, centruje vlastně tak špatně, až centruje dobře, protože to skončí ten lobík vlastně za gólmanem, tady je míč, prostě ho to přeletí přesně pod břevno a Slávie dá velmi šťastný gól na 1-1. Nicméně to, co se stane potom, to člověk jako moc nevymyslí. Je to 1-1 a Rakov rozehrává. Tady máme hráče, tady máme obránce s míčem. Co je rozdíl mezi Rakovem a Slávy v tomto zápase, že Rakov okamžitě vlastně, když slávisti tady takhle ty obránci měli balón, hned to presoval, aby nemohli jakkoliv rozehrávat, stížili jim tu rozehrávku a tady vidíte že vlastně, že nikdo nějak zvlášť jako nepresuje, všichni jsou takhle daleko od toho, takže on má čas, on se podívá a pum, pošle tam center. Další průšvih, Holeš. Holeš se tady vůbec nezúčastní tohohle prostoru, vůbec tohohle souboje a tenhle borec Rakovska může vyskočit celkem v klidu na balón. On ho netrefí, on by ho prodlužoval, tady už máme prostě tady je ten souboj, tady už máme nabíhajícího hráče a on ho netrefí vůbec a ten balón vlastně propadne až k tady hráči, myslím Tudor, že se jmenuje, pardon, když se mi sekla, Tudor, sedmička a dostane se do příležitosti. Samozřejmě opět to asi vidíte úplně všichni, co tady dělá Plavšič, to je mi velká neznámá. Nesmysl, nevím, nechápu to, nevím, proč tam stojí takhle hloupě, proč se nedrží tohohle hráče, proč nedrží offside lineu, všechno blbě, jako z pohledu Plavšiče, nechápu, nerozumím, tudíž, označíme si opět Plavšiče, tudíž Plavšič tady v této poloze prostě jenom může staticky se dívat na to, jak Tudor se získá míč a vlastně míří úplně osamocený na bránu. Holeš ještě rychle se s ním jako vypraví, aby to nějak hasil, ale je za ním v pozici, to si ukážem, je za ním, takže on kdyby opravdu do něj zajel, bude penalta, což neudělá,
Takže Tudor bude střílet taková bodlošajtle k blížší tyči, skvělý zakončení. Těžko říct, tady diskutabilně Mandous, ten postoj, nevím, asi byl taky zaskočený, možná měl vyběhnout. Dejme tomu taky pochybení, ale jako nejvíc teda to asi zazděl Plavšič, který je tady úplně jako mimo realitu, tohle to nechápu. Nevím, jestli takhle špatně hráli ve Spartě, už si to nepamatuju úplně. Bohužel musíme Plavšiče zmastit ještě jednou a to je další roh. Tentokrát je to roh, kdy oni nehráli nakrátko jako předtím, normálně to kopli od praporku do vápna, ale tam se to odrazilo vlastně zpátky k tomu hráči, co zahrával ten roh. Zase jo, hromada místa, tady už máte tu sedmičku, to je ten Tudor myslím, zase je volný, takže tenhle ten pošle pas sem, protože tyhle ty dva jsou daleko. A on prostě s klidem, absolutně s klidem, jo. Tady ten hráč Slávě už si tohle vůbec nevšímá, ten už ho nevnímá. Plavšič je tady pomalej, takže tenhle ten úplně v klídku mu to pošle mezi nima zase zpátky, že jo. Tady v pohodě, protože offside je někde tadyhle, takže ten je úplně v klidu. Určitě špatně tenhle ten player, jo, ten to vůbec jako nezvlád. A ten se dostává vlastně po té přihrávce, se dostává do šance, kde to pošle na bližší tyč, který tady vlastně vidíte, je hráč volnej. Nakonec se to slávistům podaří v tom souboji nějak jako zablokovat a gol z toho není, ale jako s jakým klidem a rozvahou ten Tudor a ten López hrajou, to mě úplně fascinuje. To je skvělý úplně. Já jsem to říkal u té Sparty, že když nebudou spěchat, tak to bude dobrý. Poslední věc, na kterou se podíváme, a to mě zajímá, váš názor, to mi napište do komentářů, je ruka. Tady máme hráče Slavie, myslím si, že to je Šranc, jestli se nepletu, a máme tady ruku. Máme tady trefenou ruku míčem v pokutovém území slávistů. Napište mi, já nebudu říkat, jestli si myslím, že to je ruka nebo není, protože by všichni řekli, že jsem zaujatej. Takže napište mi do komentářů, co si myslíte, jestli tohle to je ruka a jestli to měla být penalta. A to je z dnešního dílu všechno, napište mi, co si myslíte o té ruce. Pokud se vám můj rozbor líbil, dejte like, pokud jste tu nový, zvažte odběr a zatím se mějte. Čau. Nový emotikon Tomáše Řepky pro členy YouTube kanálu Sparta for Fans. Pokud i ty chceš používat v komentářích a v chatu na livestreamech Tomáše, nezapomeň kliknout na tlačítko připojit se pod videem.